Vítejte na utajované základně. Vítejte na místě tak tajném, že ho nesmíte spatřit. Vítejte na místě zahaleném tajemstvím, kde se naopak tajemství odhalují. Jednou z takových tajemných věcí je zvláštní organizace videopaměti počítače Tesla Ondra. Zvláštní videoobvody Ondry standardně generují 40 znaků na řádek a vykosu 240 bodů na výšku, ve Velirom 252 bodů na výšku, je ovšem schopen generovat až 255 bodů na výšku a až 50 sloupců. Ty potom už vyhýždějí mimo obrazovku, takže standardně se používá těch 40. Videohardware umí měnit počet zobrazovaných řádků, čímž se ovlivňuje rychlost počítače, protože při zobrazování procesor stojí, zatímco při nezobrazovaných mikrořádcích, to znamená při zatemněné obrazovce, procesor běží na své rychlosti 2 MHz. Řádků by teoreticky bylo 256, ale nultý řádek se hardwareově nezobrazuje. Bajty, které by v paměti zabíral, můžete naplnit čím chcete, ale nebude vám to moc platné, protože jsou rozházené po videoramce a netvoří žádný souvislý blok. Podívejme se, jak je to teoreticky. Horní polovina adresy je tvořena číslem sloupce, respektive jeho převrácenou hodnotou. A dolní polovina adresy je tvořena souřadnicí y-novou, neboli převrácenou hodnotou čísla mikrořádku, rotovanou o jeden bit doprava. Vidíme potom, že adresy řádků jsou od levého horního rohu, který začíná od adresy FFFF 65535, klesají po 256 a směrem dolů se střídá FFFF, FF7F, FFFE, FF7E. A protože to stále asi ještě není úplně pochopitelné, uděláme jednoduchou věc. Nejprve si napište nějaký svůj interpret Basicu pro Ondru. Ti zkušenější můžou použít i Pascal a v nouzi Assembler, který ale nedoporučuji, protože je strašně rychlý a neuvidíte vlastně to, proč si to teď předvádíme. Zpomalené plnění videoramky, abychom pochopili její organizaci. Zadali jsme si krátký programek, který bude od adresy minus 10240, což je ve skutečnosti adresa D800, počátek videoramky při použití 40 znaků na řádek, postupně videoramku plnit. Při použití 50 znaků na řádek, při použití 50 sloupců, by začátek videoramky byl CD00. Všimněte si, že při rozšíření počtu sloupců se začátek videoramky posouvá směrem k nižším hodnotám. To souvisí s její chaotickou organizací, kterou si teď ukážeme. A začínáme plnit videoramku. Všimněte si, že se plní každý druhý mikrořádek. A na plný sloupec se doplňují až při druhém průběhu. Naplní se tedy 128 hodnot, které vytvoří ten prokládaný půl sloupec, a dalšími 128 hodnotami se doplní na plný sloupec, tedy
plných 256 hodnot. Dva sloupce jsou půl kila. Pokud bychom tedy do videoramky umístili kilový program, zabral by 4 sloupce. Posun ve videoramce je potom poměrně jednoduchý. Chceme-li se posouvat v xové ose, stačí měnit horní byte adresy, to už víme z teoretické přípravy. Chceme-li obdobu spektrácké rutiny down HL, která nás posouvá na další mikrořádek, tak to máme jednoduché. Minus 128 plus 127. Minus 128 plus 127. Minus 128 plus 127. Minus 128 plus 127. A tak dále až dolů. A tímto způsobem se nám bude videorámka plnit dál, dokud se nenaplní úplně celá. Teď je vám už organizace videorámky na Ondrovi zřejmě jasná.